Ahoj, já jsem Martin Ogol ze Skučop.cz a vítám vás u Product Checku. Dneska koukneme na tady tyhle ty asi nejlepší gripy, co prodáváme Ody Soft. Jsou to vlastně ta delší velikost. Tady tyhle gripy mají jednu velkou výhodu a to, že oni jsou, mají nějakou patentovanou technologii gumy. Oni se tak rychle jako neopotřebují a vydrží prakticky déle než u ostatních gripů. Samozřejmě ty gripy mají tady tyhle ty úžasné koncovky z plastu. Ještě co je třeba jako je super, to, že vy vlastně můžete mít takový krásný jakoby ody přívěšek, co si můžete tady vystříhnout. Jinak za mě doopravdy jsou to nejlepší gripy, měkký, já je sám vozím a můžu jenom doporučit. Rozměr těchto gripů je nějaký 160 mm a šířka nebo respektive průměr je nějakých 30 mm. Takže určitě doporučuji. Mějte se hezky.